První zápas od konce sezony 2019-20 čeká na Rytíře v úterý 11. srpna, kdy od 18 hodin hostí na ČES stadionu pražskou Spartu. Jak se na velkého rivala kladenská kabina těší, ptali jsme se obránce Martina Kehara. Těšíme se, bych řekl, že hodně všichni, protože už jsme byli dlouho bez zápasu a o to lepší je to, že to je se Spartou a proti Zikimu. Na to jsem se chtěl zeptat, to je tvůj velký kamarád, teď budete stát proti sobě, psali jste si, volali jste si, nebo to proběhne, nebo naopak to probíhat radši nebude, až po zápase si něco řeknete? Zítra neznám bratra. Ech, normální zápas, prostě půjdeme do toho oba dva po hlavě, no, jako nějak jsme se nekontaktovali kvůli tomu. Teď byla zase taková vynucená pauza, nemohli jste na led, takže je to takový zase znát, že jdete vlastně znova na ten led teďko po dlouhý době, že je tam nějaký to manko, kdy jste mohli trénovat, ale netrénovali jste. Tak ten led dost chyběl, dá se říct, že jedeme skoro od začátku zase, protože po těch 14 dnech, 3 týdnách pomalu, tak to člověk dost ztratí, prostě ten let nejde ničem nahradit, i když třeba jsme cvičili doma, co jsme měli plán od kondičního trenéra, ale jak jsem řekl, ten let se nedá nahradit, takže nám to chybí, ale máme ještě dost času a zítra Sparta. Pojďme si říci něco o našem úterním soupeři. Sparta dorazí na Kladno pár hodin po odehraném zápase s Českými Budějovicemi. Rytíři si s Pražany zahráli naposledy 27. února. Tehdy kladenské mužstvo vyhrálo 4-2, čímž navázalo na výhru 8-4 v O2 aréně. Do zápasu se Spartou by měly zasáhnout i dvě nové tváře v obraně, které bojují o své místo na zkoušce. Jde o Rusa Vševoloda Sorokina a o bývalého znojemského orla Ondřeje Mikliše. Na závěr si ještě shrňme aktuální opatření na ČES stadionu. Pro fanoušky to ve zkratce znamená, že každý divák musí být na stadionu v roušce. Před každým vchodem bude umístěný stojan s dezinfekcí na ruce. Jsou nově vytvořeny sektory. Každý fanoušek musí sedět na místě, které si zakoupil a nesmí se pohybovat mezi ostatními sektory. Každý sektor má svůj vchod, východ, toaletu i občerstvení. Sektor stání je otevřen pouze pro členy fanklubu s platnou vstupenkou. Každé druhé sedadlo a každá druhá řada musí zůstat prázdné.